Vítám vás dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl všechny přivítat u nové informační epizody, ve které by vás chtěl informovat o tom, co se bude dít 23. až 24. listopadu a co se poté bude dít následující měsíc. Možná dva, uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně, přímo 23. až 24. se bude pořádat můj oficiálně první 24-hodinový stream, který bude probíhat od 6 hodin až do 6 hodin příštího dne a půjde samozřejmě o přivítání Shadowlands do naší sbírky všech možných expanzí ve World of Warcraftu. Tohle znamená, že 23. od 6 hodin začíná 24-hodinový stream, který bude trvat až do dalšího dne a může skončit dvěma různými způsoby, buď u něj usnu, anebo ho opravdu dokončím. Každopádně budu tady celý den, bude to na mojem Twitchi, takže budu tam úplně celý den, bude to opravdu zábava, bude tam mít spoustu lidí a taktéž, aby nezapomněl, bude tam velký program, budeme tam hrát o jeden WoW token, takže ano, bude tam celkem zajímavá soutěž, kterou jsem si pro vás připravil a kromě toho se tam budou giftovat suby, budeme se tam společně bavit o lore, budeme se tam užívat a samozřejmě potom, jakmile vyjde Shadowlands, tak se okamžitě head on vrhneme do Shadowlands. Shadowlands, jak nejspíše víte, já bych chtěl udělat valnou většinu kontentu, která zde bude. A to znamená, že budu hrát PVčko, PPčko, kolektování věcí, budu dělat úplně všechno možné, co Shadowlands je. A to znamená, že tyhle streamy nebudou, samozřejmě nebude jenom jeden 24-hodinový stream, ale od té doby začnu každý den streamovat 10 hodin denně, což je celkem hodně a já se opravdu těším na to, jak to dokážu zvládnout. Každopádně plánuji podobně jako na klasiku streamovat 10 hodin denně, budu tam každý den, bude to opravdu zábava a budeme tam prostě budeme hrát Shadowlands, budeme si společně užívat Shadowlands, budeme si společně užívat tu hru, kterou milujeme. A já musím říct, že se opravdu těším na úplně všechny, kteří dorazí. Tohle by však bylo všechno, co jsem chtěl říct pro tuhle informačku a ano, měl bych vás se upozornit, že tvorba na YouTube teď bude trošku zaostávat a spíš uvidíte záznamy z Twitche než cokoliv jiného. Každopádně i přesto, že nebudu tak aktivní na YouTube, alespoň po minimálně první měsíc Shadowlands, ale možná to bude i trošku déle, tak mě najdete skoro úplně každý den na Twitchi. Takže pokud mě ještě nesledujete, byl bych moc rád, abyste mi dali sledování, zabere vám to 5 vteřin a neunikne vám ani jeden z mojich streamů. Každopádně 23. to tady rozjedem a já se moc těším na všechny, kteří dorazí. Tohle by vše bylo všechno, co jsem chtěl říct. Zatím se mějte lidi a dávejte na sebe pozor. Teď máme takovou pochmurnou dobu, víte, jsou korona, jsou problémy a spousta lidí má teď ve svém životě problémy, takže dávejte na sebe pozor, dávejte na sebe bacha, ať se vám nic nestane. A já doufám, že se s vámi všemi uvidím na streamu.